Čusy, dneska tady jsem Citron. Tak já zdar lidi. A dneska tady máme další díl z naší série. Hrdinové věku. Přesně tak. A dneska, lidi, já vím, že jste si hrozně stěžovali, ale na začátek vám musím říct, že jsem si za poslední dva díly konečně uklidil v mém inventáři. Čučte na to. Mám tady krásně seřazený, mám tady zbraně, nějaký nástroje, všechny možný. Mám tady nějaký věci nastavení, kdyby náhodou se něco jako podělalo, musel bych něco někam dávat. Mám tady nějaký jídlo, mám tady dokonce backpack, ale pšt, ten nemám uklizený. Takže ale to nevadí. Takže tak, ale no, mám to aspoň nějak hezky seřazený. A jak už si můžete všimnout, tamhle teda Citron bedlivě pracuje na tom, aby tamhle naše žížalky to tam krásně zvlhčovaly. Jo, pojď se podívat, hele, co už jsem vypěstoval nového. Já tam koukám, právě, že tam máš nějaký nový věci, ukaž to. No hele, jednak si můžeš, jestli chceš, prohlídnout ty rostlinky, jadro jak mrkni do česty, tam už to máš k jídlu. Ukáž, to se hned kouknu. Dej si papričku, uvidíš, co se stane. A jej, no přijdu, jdem, rajče? No jasně, to je můj bratránek, on přijel na prázdniny. Aha, a počkej, čili paprička, no tak počkej, já se, co se ti stalo? No uvidíš. Mně přijde jako kdyby si jako spadnul na nějaký takový ten ohnivý blok. No ok, tak počkej, schválně zkusím. Ježiši Kriste, počkej, já jsem získal nějaký speed, co se děje? Speed, no to je právě super, hele, ono totiž, když máš takových papriček hodně v těle, že jo, tak potom upaluješ. Počkej, a zvyšuje se ti speed potom ještě jakoby dvojnásobně třeba, nebo ne? Jo, tak to nevím, hele, ale předpokládám, že asi ne, no nicméně je to super a dokonce, když se koukneš, tak z té čili papričky se pak dělá Fire Resistance Potion, když dáš účko na ní. Cože, tak ale to je super. To se nás ještě netýká, že jo, ale taky to husté, no. To je super, no, počkej, já si tady vezmu ještě rajče, nebo ještě, ne, tak nemůžu použít, tak nevadí. Pojď si tady zkusit, hele, ten millstone, protože já už jsem ti tam dal nějaké obilí a takhle z toho uděláš teda mouku a potom, proč to děláme, tak ty když z toho uděláš těsto, mrkni schválně potom, až budeš mít mouku v ruce, jak se z toho dělá těsto, potřebuješ kouknu se, myslím, jo, ještě musím jednou, dobře? Cvakni. Možná, já nevím, kouknu se schválně. Určitě ti dopadne, no hele, už ti to vyskočilo někam, aspoň jedna. Hele, tady máš, koukej. Jo. A, dobrý. Přijde jak normálka, takový ten, taková ta, já nevím, jak to říct, ten powder. No, jo, vypadne, no to je takový powder vlastně, že jo. No, dělá se to hrozně jednoduše, jenom s vodou a se solí to spojíš a tady už máme první chleba, takže jestli chceš, tak si ho tady vezmi z té PC. Přijde už máš první chleba. No jasně. Super, počkej, tak já tam rovnou hodím tu mouku, ať můžu teda dělat další. Nejsi ten chleba. Nejím. Protože do toho chleba, jestli se nepletu, tak když si to dáš do craftingu v inventáři s masem, tak by se ti z toho mělo udělat, no uvidíš. Počkej, já teď jsem docela zvědavý, co tam jako se z toho vytvoří, uvidíme. Já zkusím opít stejný maso, protože nevím, jestli bude fungovat sušený. Hele, zklamu tě. Nic, jo? Vůbec nic. Jo, dobré, já už to vidím, musí tam být opečené, ne usušené maso, ale já už ti ho tady peču, takže můžeš jít ke mně, já už tady pro tebe jedno mám. OK, počkej, ne, tady nemůžem, tady mi to propadlo. No právě, to by ti uplavalo. Ne, moje maso, a teď jsem zvlhčený, bože. Přesně, vedle sebe, hele, když to dáš, mělo by to fungovat. Tasty sandwich, No, přesně tak, takže normálně teďka už máš sandwich a když se koukneš, tak ten už ti přidává jak obilí, tak proteiny. Takže když si zmáčeš enko, můžeš ukázat, jak jsme postoupili a jde to líp a líp. Tady trošičku už mám jako zvýšenou, když ten grain, počkej, já se to sním. OK. Když tak hele, rýže, grain super. Se mi zvýšil asi o 3%, dobrý, no. Rýže super, je když tak tady v Česce, tu můžeš jíst totiž i když seš plnej, takže si tím navyšuješ jako statistiky, což je super. Taky super. No to vím, to jsme ještě nějak, myslím, že minule, ty ještě po videjku je nějak řešili. Já mám pro tebe taky ještě takovou jednu super věcičku, to zase budem musím mít, ale jít do baráčku, protože já jsem se koukal, našel jsem si jednu takovou věc, že můžeme mít duhové bloky. Duhové briky, abych to konkrétně řekl. A dělá se to takhle, aby si... Pardon. OK, dělá se to takhle, že tam musíte dát takhle jakoby tři různý barviva, zároveň ty porcelánové briky, takhle tam musíte hodit. Nicméně, já ti hodím tady, vem si... Už jsem tam. Jo, aha, vem si tady ten, vem Pomeraň, si to tomato. Teda... Tvýho kamaráda si vem, no.
Ale já ti ho to dám, abych právě si jako uvolnil trošičku asi inventář. Tady třeba ještě dám torčky, abych to měl, tak. Pohodě, to normálně dělej, já mám totiž uklizeněj. Takhle, šup, vyhodím a tohoto seberu, tak, abych sebral všechny bloky, dobrý. Tak a teďka to teda dám do craftingu a uvidíte, jaký budou mít krásný duhový bloky, nicméně. Tohle to tady hodím sem a bylo to, myslím, že červená, zelená, modrá, pokud se nemýlím, ano, je to tam, hala. Ukáž? Hala. Jo, ty to, pěkné jak, to jak je. Svítěj, hele, jak svítěj. Mhm. To je pěkný, no, ještě jak problikávají. Nevím teda, kde to použijeme, asi uděláme s tou kadiboudu, ne? To by bylo takové. Jo, to vyšlo, to vyšlo. To je kadibouda taková. Máme hele teda 6 briků, takže můžeme fakt z toho něco udělat, ale pojď se i toho prosím málo, podívat. No. Já nevím, jak se to stalo v té peci, ale vyrobil se nějaký jiný chleba. Cože? Podívej, jiný chleba. Jiný chleba. Jak se může udělat jiný. Ne, možná jiný těsto, jiný chleba. No to není chleba, to je plochej chleba. No, to, ale neurážej ho. Je ploch. A počkej, proč mi to přijde jako základ pro nějaký sendvič? No, pravděpodobně to je základ pro něco. Tak si to zase můžeš zkusit dát s tím masem. No a jinak mluvil jsi už o tom Necronomiconu. Ještě ne, jo, to jsme vlastně na začátku vůbec ani nějak nezmínili, co všechno dneska chceme teda dělat. Dneska jsme teda chtěli udělat teda něco s tou moukou, to už jsme teda udělali. Budeme dneska hlavně řešit věci ohledně teda černé magie, budeme si vytvořit Necronomicon a zároveň budeme ještě i do toho, jak se to může, ten biom, jak se jmenuje ten biom, to je ten Darklands. Biom, nebo Dark Biom, nevím. No něco takový, jo, takový ten modrej biom, jak jsme v něm už byli, tak tam potom musíme zabít pár těch monster, aby jsme si mohli vytvořit takovou hezkou sochu. Nevím teda, k čemu zatím momentálně je, ale doufám, že to dneska jako nějak přijdeme, no. Já vím, pojď se podívat, ale ještě předtím ti totiž ukážu něco z Blood Magicu, já už jsem totiž vyrobil tuhle tu díku. Co děláš, ty jste já se řežu, víš, to je tajný. No v každém případě. Ty máš nějaký problémy. Ne, já nemám, já jenom mám rád plný krvavý oltáře. Ježiši Kriste, tam je fakt krev tvoje! No jasně, to poznáš, ne? Tak se taky řízni, pojď, budeš patřit do party. Fajn, lidi, mám depresi, tak se musím řezat. Ježiško, no to je teda obsah. Počkej, a mám i tu krev někde, nebo kde? Co se stane, když se jako říznu? No, ta krev se objevuje právě rovnou v tom tohletom, takže to do příští takhle epizody naplníme a potom budeme dělat s tím čáry-máry. Myslíš, že by se to nenaplnil dneska? Až umřeš, budeš překvapený, budeš velice překvapený. No v podstatě, no. No, kolik máš hápek? Citron? Ne, já se řezat nebudu, půjdeme pro ten Necronomicon. Ne. Ne, nebudem se řezat, Vendali ne. No už to mám skoro plný. Ne, nemáme to plný. Pojď a zároveň můžeme udělat i ty nutrients v podstatě, že jo? A to je zase pravda, no. Jak nejdem otočil. A tak jako možná by to šlo. tak to aspoň nech na potom, hele, a to. Dobře, a dobře. Potom to můžeme naplnit. Tak na jo. Konci. Já jsem teďko právě už si naplnil, no ne, nenaplnil jsem nic, ale mám 50, 55%, 82% a 53%. Wow, tak to už je dobré, no tak hlavně si to drž na stejný úrovni, ať to moc neklesá, hele. Sakra. to jsem nechtěl, já jsem použil omylem zase tady ten tudíku. Počkej, tudíku si fakt tady musíme nechat, já bych se řezal po cestě, to ne. To nevím ani, kde by ta krev skončila, jestli jako bys jí měl v kapse, až bys k tomu přišel, tak bys jí tam vylil, nebo nevím. Je to možný. Nevím, fakt netuším, nechci to vědět. No, tak jo, v tom případě já si jdu teda nabrat tady z naší farmy. Tady berísky, ať mám na cestu aspoň něco. Mhm, jasné. A za chvilku se asi vydáme na nějakou tu cestu, podle mě, no? Určitě, to už je jen chvilička. Hele, teď jsem zjistil, že dokonce ty berís můžeš rozemlít na červený barvivo, to jsem třeba nevěděl. No vidíš, a já to červený barvivo tady hledal asi půl hodiny. No, proto to právě zmiňuju, že mi to přišlo vtipný. Tak, člověk se furt učí, že jo? Jo, jasné. Tak. Kde jsi nechal tu dýku? V nějaký z čestek. Jo, jasně, tady zase dělá bordel, to je hrozný. Hele, já mám aspoň teďko uklizeno, já jsem spokojený. Proč mám u sebe vyhází tady ty šatičky, sakra? Takže tak. No, dobře, tak jo, já si myslím, že se můžem. Ježišmarja!
Ne, ne, vydáme jestli se chceš, na cestu, můžeš, chtěl říct. Můžeš mi to taky hodit, jestli chceš. Ne, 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 jdeme na cestu. Já mám plný hapka. Ne. Tak jo, já myslím, že se můžeme vydat teďko na tu naší cestu do toho Abyssal biomu, ten je teda celkem blízko, tamhle ho momentálně máme. A popravdě jsem docela zvědavý, jako, jestli tam nějaký ty příšery budou, když my v podstatě máme ten spawn od minula, že jo? Jo, přesně tak. Doufejme, že... Jo, počkej, co tady je, nejde to piraně? Ne, dobrý. Huh, už jsem se lal, když tam bude piraně, bude nás kousat do zadku. Takže hele, tentokrát snad ne. No v každém případě, proč jdeme pěšky? Ono, můžeme potkat v tomhletom biomu takzvanou Abyssal Zombie a z ní padá takové special maso, které my právě potřebujeme teď, nevím, jestli na vycraftění toho Necronomiconu, počkej. Jeda, trupeta! jo, na vycraftění Necronomiconu. Takže když potkáte náhodou zombíka tady, tak ho hnedka sejměte. On má takový ošklivý obličej. Když ale my toho zombíka stejně nemůžeme potkat, když jeden. Hele, já myslím, že tenhle biom funguje trošku jinak, ale já klidně přepnu na noc, to asi nevadí. Jo, ne? asi přepni na noc, protože to bude daleko jednodušší. Určitě. Uvidíme, tak. Tady mám nějaký zase. Hele, jdeme teďka k těm příšerám, protože my si právě potřebujeme získat jednak tu sochu, a nebo materiál na tu sochu, uvidíme, co padne, takže jdeme směr ty příšery, už je to vlastně jenom za rohem tady. Jo, přesně tak, jdeme tam rychle. Víš, ne, jak jsme to mydlili několik epizod dozadu. Mám, vím. Mám tušení. Jo, přesně tak. Tak, dobré, už se tímhle ostrůvkem. Já si dám ještě tyto sandwich, jsem musím posilnit. Škoda, no, ale žádná special zombie. Jenom normál. Zatím teda nic taky nevidím. On má takový vysátý obličej. Víš, jako od Davyho Jonesa. Počkej, něco vidím, ale... To je zase v nějak... Jo, počkej, vody... Zeleninka. To je normální zo... Pocem! Co? Je to on! Jo? Ježiš, to je hnusný! Já jsem se ho lek, ale... Nebo já nevím, jestli to není ono. Počkej, Depths Ghoul, vidíš to? Ne, to není on, ale tenhle ten je taky dobrý. Z toho si myslím, že taky já padá. Já jsem se ho ale lek úplně. Ten je mega, no. Já jsem tohoto fakt jako nečekal. Málo životu. Já koukám, no, že jsi nějaký hrdináčko. Doplňujem. Díky, já jdu pryč, protože jsem si fakt dohýlala. Ale nespadlo ze ní nic, to je škoda. Já myslím, že mi padá nějaký gůlí maso, tyjo, normálně. Ale to nevadí, to nevadí. V každém případě to nebyla ta zombie, co potřebujeme najít, ale to nevadí, já myslím, že už nějaký maso dokonce i mám doma, takže když ji nepotkáme, nic se nestane, ale v každém případě musíme k tamtěm příšerám. Okej, okay. Tak, hele, další hnusa. Myslím si, že z týhletý to taky padá. No, schválně. Ty zombík. Dobrý. Ale myslím, že stejně by to mohlo dropnout. Mrkni na to, já to mrknu, jestli to je ono. Hele, tato kůže, nechci kecat, máš hlad? No, dávej. Tak ji zkus sníst, protože pokud vím, tak ti to dá regeneration. Jen tak já ní se spomentálně nemůžu, ale ani... Aha, mi to dobrý. Teda neukazuje, že bych to mohl jíst, ale uvidíme teda potom, jestli to zkusím, když tak. Hele, nevím, ale vím, že tady dropujou tyhle ty zombíci něco, co právě regeneruje. Hele, další fešák. Hele, klidně už plav na druhou stranu řeky, protože tam už je ten dungeon. Škoda, viď? To je škoda, no. Ale už jsme docela machři tady, zase jenom kůže. To víš, my jsme ty profíci z toho, hele, z toho dejst, jinýho okay. světa. No jo, regeneration a saturation dvojka. Jo, taky už to vidím. Jo. Dobrý, tak najdeme asi teda ten spawn těch příšer, protože já teď ani nevím, jakým směrem to je. Ty to máš na té mapě, nebo ne? Jo, my jsme se zamotali do kola. My musíme jít tudy rovně. Já nevím, kde jsme se otočili, fakt nevím kde. Jo, jak jsem se na tebe teleportoval, tak jsme se ztratili. No, tudy rovně. Normálně skákej za mnou, už tam skoro jsme. Dobrá, tak... Já jsem si říkal, tyjo, počkat, teď to mělo být za řekou, jak to tady není. To bylo kvůli tomu portu, no, hele, tamhle už to je, okej. Okay. Oho, super, mám tady ten spawn těch příšer, no. Hlavně, abysme je zabili, abysme neumřeli, jo. No, tak jako minule jsme měli tomahawky. To je pravda, a tak mám když tak sekerku, tak taky můžem určitě použít. Mm-hmm. Já myslím, že nějakou tu kuži už doma taky máme, takže když zabiješ třeba jen jednu potvoru a já vezmu nějaký ten jejich kámen, protože ten je potřeba na to kraftění, takže to bude v pohodě. Jejich kámen nekonečna. No jasné, přesně, kameny nekonečná. Hele, takhle, ono podle toho questu, co se tam píše v Advancementech, tak když jich zabiješ 6, tak možná se ta socha spoune. Oh. Jo, nebo píšou je, to tam. Už je tady. No, však tady máme ty naše profi okýnka, přesně tak. Jo. Já myslím, že tohle to nečekali, takhle asi ještě nikdo nezabíjel. Jau, tyjo, tak tohle bude na dlouho. No to určitě no, ale tak počkej, já zkusím...
Mě tady nějak zabít, uvidíme. Počkej mě. Počkej Straydovi. Jo, ale dobrý, jeden už tam je. Já to kašlu, já budu fakt doma trefovat tou sekerkou, to bude, jo, to jde líp. Dobře, tak já taky beru sekerku. Pále, jak je ten podělaný kombat systém z jedné devítky, tak je to prostě naprtnou. Jo, daleko rychleji, jako co mě to vyhovuje, já daleko rychleji, co ubírám to hápka, no. To vidím nahoře, jak pohodě, to skáče. Já do toho dávám ty velký rány. No, tak, ještě kdyby šel pohodě, jeden mrtvej. Jau. Ale zkusíme jich těch 6, jo, protože v tom questu to tak píšou. Já bych tomu nevěřil, ale hej, uvidíme. Vím, že jednou jsme teďko zabili. Já, ale určitě jeden furt do mě koušou. Tak, teď bude druhej. Oni došáhnou, bohužel, no. Druhej, nepřijde. Ale druhej, dobrý. Já si dojím hezky takhle. Pojď, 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 počkej, bude další, bude další, bude, bude další. Mhm, koukám. A ještě další. Akorát by musel jít blíž. 21 HPek má, pojď, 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 jo, dobrý, dobrý, další. Třetí teda, jo. A to už mi s ní vypadají i věci, ten slogot flash nějaký mi z něho vpadnul. Jau. Aha. Ten potřebujem taky, no. I když nějaký už tam je, hele, jo, jo, vím, že ho tam máme, to já jsem ho tam dával, myslím, že do česky. Mhm. Jejda, už mi praskla ta sekera. V pohodě, to už jako dáme ty dva poslední, že jo, byly čtyři, ne, teďka? Myslím, že jo. No, tak dobré, to už bude hned. Tak, dobré. Ale blbý je, že se spawnujou furt další, no, že nám tam lezou ty, co mají hodně au životu. Jo, koukám, já jim maso vypadlo. Jo, to mystery. Pojď, pojď, pojď. Další mrtvej podle mě. Jejda, promiň. Jo, dobrý, dobrý, já se omlouvám. Rychle, pojď, umři! Vylez a umři! Hele, mrtvej. Pět, šest. Nic ale sedm. Nic se nespawnulo, ale já jsem teleportnu. Dobrý, zůstaň tam. Schválně teda, co se z toho kraftí, by mě docela zajímalo, počkej, Erko. Šokot? Hele, já tady, počkej, ne, tady, jak se to vytváří, to jsem takhle nechtěl. Já musím dát účko, že jo. No, jsem dal. To je k čemu se používá, no. No hele. Hastur statue, Hastur statue, no. Ale potřebujeme no, dekorativ Hastur statue a to se dělá z monolith stoneu, yellow dye powder a clay. No tak tam vem ten stone aspoň jeden, prosím tě, než se na mě portneš. Jo, to je ten jejich, já už jsem šel napřed. Jo, jo, přesně, ten jejich černej. Tak jo, tak já jim to tady rychle vezmu z toho jejich baráku. Teda na barvě nezáleží, že jo, ale tak prostě vem ho. Tak, tohoto seberu. Tak a pak se na mě potkni. Jo, na to. OK, takže za chviličku jsme teda doma a vycraftíme si teda nějakou tu jednu sošku. Já tady seberu obilí, pokud mi to teda náš, ne youtuberský svět, ale náš Minecraftový svět dovolí. Jo. Já, že jestli mi to ten náš youtuber Citron no, dovolí. To by taky možná jako šlo, jestli by to Citron dovolí. Hele, musí, jo, tady jsme. Já až to furt ještě nemám moc objevený na té mapě, což je velká škoda, ale tak mám myslím, že do příště to určitě nějak potom objevím a uvidí se, bude to tak lepší. Možná i nějaký ty waypointy bych tam možná mohl dát, uvidím. No, hele, já ti klidně dám potom ten svůj atlas, mě to nevadí. Uvidíme. Tak budeš mi ten svůj pointama. Hele, teď koukám, že máme žlutý barvivo, takže to určitě seberem. Mhm, a nahoře už máš rozemletý to modrý, co potřebuješ na tu sošku, kterou právě potřebujeme, počkej. Modrý, jo, no my, počkej, ne, jak jo, no, ty bys měl mít jinou sošku, hele, zadej si tam statue, já totiž nejsem jistý, kterou máme vycraftit z nich, ale podle obrázku toho advancementu je to ta druhá zprava, když si zadáš Žám, statue. Počkej, decorative Hastur statue jenom, aby jsme vytvořili můžeš, Hastur ale statue. Ale když se koukneš na advancementy, tak ta soška vypadá jinak. Aha. A ta soška, která je v těch advancementech, když zadej si jenom statue, tak to je ta druhá zprava. Já teda nevím, jestli můžeme craftit kteroukoliv, víš, tak bych se nerad dostal do situace, kdy jako budeme muset se vracet pro další monolith. A to je ta druhá? Druhá zleva? Ta druhá zprava. Zprava. Dekorativ Jok Sogot, to je úplně jiná. To počkej, ty koukáš úplně na jiný. Aha. Počkej. Jo, promiň, třetí zprava, já se omlouvám, já neviděl tu černou. Já si pořád říkám, co? Dobře, modrý barvivo, tak proto jsem říkal, že potřebuji žlutý barvivo. Já si říkám, co? Dobře,
No, tak třetí, promiň. Tak jo, já potřebuji už jen teda modrý barvivo a ten klej. Říkáš, že modrý barvivo je teda nahoře, takže já tam v rychlosti ano, skočím. A klej mám u sebe. Jo, anebo myslím, že byl v Českách. Máš ho pod žebříkem, když tak klej. Jo, no. Počkat, pod žebříkem? Tak. Je, jabko mám, to se hodí, protože to mi potom budem dělat ten Blood Magic. Tak, počkej, já musím teďko jenom najít, v jaký teda tý krabici to je, protože těch krabic je tady celkem 9 a já prostě nevím. A co hledáš? No, to modrý barvivo nahoře říkáš. No, normálně rozemletý musí být, že jo? Musíš se mrknout ke koňům. Už takhle, já jsem tady nahoře v baráku, že jo? Ne, v pohodě, ale říkám, ty ho máš. No, říkáš nahoře, tak nahoru, tak co? Ne, v pohodě. Tak jo, tak dobře. Tak jo, mám to konečně a vycraftíme to tady, musím dvakrát kliknout, protože mi to vždycky štve, jak se to zčerná. Tak, to mám, dobrý, tohleto, jedno. A mám sochu. Jo, tak to je super, tak už si ji klidně někam plejsni, no i když, hele, radši ne, radši si vezmi tu kůži, sogotí, ona tam je v jedné truhle. Její mám, a když je mám 20. Jo, no tak super. Tak super a rovnou z toho něco vykrafti. Já tady namelu zatím pouku. Udělám tu vylepšenou sošku, takže uvidíme tak tohle. A jinak chutnaj ty sendviče. Jo počkej, ještě ji nekraftím, ještě nemáme ten Necronomicon samotný. No vidíš to, nemůžeš, vidíš to, vidíš to, já už bych tady dělal. Tak takže jo, v pohodě, jako nejsme za stolek napřed, je to v pohodě. Na Necronomicon potřebuješ takové modré maso. Jo, tady jsem ti ho hodil na zem. Oh. Když si totiž vyhledáš Necronomicon, jakožto tu knížku, že jo? Aha. A klikneš si na ten úplně vlevo, tak na to potřebuješ Rotten Flesh, že jo? Ježiš, provázky, fajn, já nevím, jestli ho máme dost provázku. Počkej, Necronomicon, to já tady mám 4. Tak ten, o to asi ten jeden ten ze dvou, no, z těch prvních dvou, no. Dobře, Erko, ne, to jsem nechtěl. Takhle, Erko. Leather cordage, plant twine, o, oh, dobré. Plant cloud potřebujeme, ten se dělá z twineů, z 9. Mhm, v pohodě, já už to tady craftím, mám jich 12 dokonce, takže to ti hodím. Jo, hele, tady to máš na zemi. A k tomu ten Rotten Flesh nějaký si najdi, prosím, a můžeš to vycraftit. Rotten Flesh mám dokonce i nějaký u sebe, mám 2. 4. No, potřebuješ 4, takže ještě to chce nějaký. Tady někde možná bude, já bych ho strkal. No, já jsem ho sušil, takže jako, víš jak. Sakra, no tak počkej, takže bychom našli nějaký zombie. A tak já jdu nějaký nalovit. No v pohodě, já jdu nalovit hned sem zpátky. Jo, ty to teďkom dáně lovit. Tak, dobře, tak vyšleme tě na lov. Jo, ty jdeš tamhle. Já jsem si pár říkal, kam jdeš lovit. Počkej, když jsi se někdo objevil zase tady? Já nevím, proč mě to portlo se zpátky. Nevím, už jsem tam, takže v pohodě. Nějaký zvláštní lidi. No. A tohle je dobrá dimenze. Jakmile doděláme tady ten Necronomicon, tyhle ty věci ohledně té černé magie, tak hned potom se ještě půjdeme řezat a doděláme tady doděláme naší lázeň z krve. Hele, jestli máš díku, tak klidně už se běž řezat. Děkuju. A já tam jenom přinesu jabko potom. Děkuju ti, že si můžu řezat. Jo, jak je v pohodě, co? Co pak jsem tvoje maminka, abych ti to zakazoval. Jo, ještě se chci zeptat jenom, kam jsi strčil, do jaký česky, abych to zase nehledal jak půl hodiny. Tu díku mám já, nebo co? Já nevím, já ji nemám. A jo, mám. Její dadánku, počkej, taká za tebou. Já se omlouvám, že to je neorganizované, ale já jak si myslím, že natáčím, tak mám všechny důležité věci u sebe. Víš, jaký je to, ty. To je hrozný. Tady to máš, jo, když tak leží tu na zemi před tebou. Když se začítá svět, tak jo, díky, tak jdu se zpátky. Jo, běž, já přinesu hnedka nějaký Rotten Flesh. Víš co, my jak to sušíme, tak prostě, kde to mám vzít teďka? Tak, zpátky, super. A ježišmarja, ještě se mi to nějak laglo, nevím, co se stalo, dobrý, už jsem zpátky. Tak, a jdu teda se nasekat, no. Běž se nasekat, hele, a u toho jest, ať si zvýšíš ty tu právě, věci. Právě, si ta je teďko důležitá, takže to si teďko uděláme, kde mám nějaký věci, tady mám teda meloun. No, tak koukej, no, co ti chybí, jo. Maso já teďko jíst nechci. On asi nic jiného zbývat teďko nebude, no, vidím. Tady je slime, hele, normálně, obří slime. Jo? No, fakt, ale on nevypadá jako slime, on vypadá jako blok hlíny. Blok hlíny? No fakt, nekecám. Tak. Je to zajímavý docela, to vám někdy ukážu, ale to až budem mít zase úplně jiné vybavení a bude tu vypadat trošku jinak, ať se nenudíte. Přesně tak, tak, počkej, já dám ten atlas asi do hajzlu teďko, dobrý. Ach jo, tyjo, oni ten Rotten Flesh prostě skoro nedropujou, mám jenom jeden. Hele, počkej, ta krev už tam skoro je nahoru.
Pak, tak to je super. No, já myslím, že má asi na 100%. Opravdu? Ale nevím, jestli se má něco stát nebo ne. Ne, nic se nestane, jenom už nebude přibývat. Hele, tak až to budeš mít určitě plný, tak mi pojď naproti do té dimenze. Já se na tebe totiž portnu, jelikož ty budeš u portálu, že jo? Hele, fakt, že jako nic. Už se nepřidává. No, tak mi pojď naproti, protože já tady trošku umřu. Tak, ježišmarja. Ne, já jsem nechtěl vlézt do té furnensky, boha. Dobrý. Každý umíráme na něco jiného, jak slyším. Bohužel, no. Tak, loading terén a můžeš se portovat za 3, 2, 1. Dobrý, to já už jsem ještě zabít toho jednoho zombíka. Tak jo, tak ještě se nemůžeš portovat, ale já už tady jsem. Padlo to z něho. Dobré, už jsem u tebe, je? Mám to. No, neptej Nature se. Golem? Neptej se, pojď zpátky. Co jsi to tady sakra prováděl, Citrone? Jo, nic, velká party, znáš to. Ach bože. Hele, pojď se mrknout k tomu portálu. Jednak si splníme quest z toho Blood Magicu a to tím způsobem, že já tady na to položím jablíčko, který jsem našel. Ne kost, jablíčko. Počkej, kde mám to jabko? Mně se aktualizoval inventář a to jabko zmizelo. No to co? Sakra. Opravdu, já jsem měl v ruce normálně jabko a nemám ho. No OK, no to nevadí, ale v každém případě tady máš ten Rotten Flash. Jo, díky. Já jsem fakt měl jabko, kde jsem ho nechal? Nevím, vůbec. Ach jo. Dobrý, tak počkej, ono to dělalo Erkem, jo. Ach jo, ty jo, jsem měl jabko. Já měl jabko, ach jo. Jo, nemám ale teďka, já jsem chtěl být, ach jo, já jsem s vámi chtěl splnit ten quest, ne. Tak možná to ještě bychom dneska mohli stihnout, když dneska už teda koukám, že točíme 32 minut, takže bychom možná za chviličku asi měli končit. A víš, čím to je? Čím to je vedle? To je? Tím, že se půlku dílu přesouváme. To je pravda, no. To jim střihni a dáme jim ještě to jabko, já ho zatím tak, najdu. Tak, já ještě mám Necronomicon a jo. Počkám teda asi na Citrona. Počkej, já se koukuju se do toho. Forbidden Knowledge, Spellbook, Rituals. Rituály, co to můžeme? Tady jsou nějaký speciální potom už věci. No jo. No je v pohodě, jen se na to koukni. A zatím si můžeš, mám jabko. Můžeš si vykraftit tu, víš co, sošku. My budeme dělat fakt takový normální rituál, jak já nevím, ta černá magie total. Wow. A co tam třeba je? No tady máš přímo obrázky, jak to máš stavět všechno. Tak to je super. To je fakt super teda, musím říct. No to je možná ten klasický Blood Magic, ne? Hele, koukej, už to čaruje. Co? Koukej. Oh. A musíš to chvilku nechat, že jo, ono se to nestane hnedka. Zatím vykraftí tu sochu. Já jsem to chtěl vidět, sakra, tak nic. Jo, hele, už to je. To si děláš legraci, zrovna já vezu tady do tohohle a najednou mi řekneš, že no ono už to je, jak je to aspoň zelený, tak. Asi to nemuselo být ani plný, já udělám zatím druhý, tak jestli chceš, tak se můžeš koukat. Dobrý, tak já jdu... To udělá, když to jadu... s ním. Co se stalo? Nic to neudělalo, jenom to udělalo divný zvuk. A co ti to, nevím. Přidalo něco? Ne, napsalo to jenom step high disabled. Počkej. A to jsem asi něco zmáčknul. No ne, taky se mi to stalo. Aha, a teď mi to nechodí do schodu. What the f? Zajímavý. Koukej, nechodí mi to do schodu. Mě to chodí do schodu. Ale ne tady. Jo, aha, to je možná ale tím, že tady máme tu cestičku, jasné. Co to sakra. No, lidi, pokud víte, co to je, tak nám to napište ještě do komentářů, budeme moc rádi, když nám v tom poradíte. Tu sochu. Jo, tu sochu, promiň. Dobře, jdu na to. Já tu asi zase zdržu. Nevadí, ale sochu mám tady. A tohleto, budeme mít sošku. Mám sošku. Je docela kladivná. Tak mi ještě hoď, ať si to taky odemknu. Jo, super. Kam ji postavíme? Do rohu. Jak vázu. Do rohu. Já bych ji dal sem, protože alkohol je prostě démon. Žáš už na to, co to je? Wow, neudělal jsi fakt nějakou jinou sošku? Ne. Dobře, tak jo. No počkej, advancements. A jo, je to ona. Ono? Jo. V pohodě. No a do ní bychom měli dávat ten Necronomicon nabít, nebo něco. Hele, zkus si to ty, no to, co si píše. Není to moje kniha, proto já to tam nemůžu dát. A já taky ne. Co ti to píše? No nic, měli se otevře. Aha. Tak to je zajímavý, ale já když tím Necronomiconem na to klikám, tak se něco děje. Takže tobě třeba nejde otevřít vůbec. Půl? Ne, já se musím udělat svůj.
Ale to nevadí, povedeš naše rituality, to bude sranda. Tak jo, no, tak budu nějaký šaman zase. OK, v tom případě my jsme dneska si udělali všechno, co jsme chtěli udělat. Popravdě... Určitě, asi, hele, jak jsi si na tom, s tou nutricí? Nutrice, prosím tě, hele, zvýšila se mi docela dost. Fruit mám na 65%, pak mám 57, 84 a 52. Škoda, no tak to asi dneska nedáme na 80 to třeba. To asi dneska ne, no. Je to škoda, ale... To nevadí. Uvidíme. No tak jo, tím pádem tohle asi bude všechno z tohohle videjka. Tam koukám, že máme nějaký hezký měsíček, ten momentálně svítí. Nicméně, my dneska už asi budeme takhle končit, doufám, že se vám videjko líbilo a určitě nezapomeňte se příště podívat na další díl u Citrona, který u něj vyjde. Nevím teď momentálně konkrétně kdy, nechci momentálně slibovat datum, aby se to potom... Brzy. Potom jako zase jako nepokazilo a to jedno. Nicméně, nevím, ale v následujících dnech. Takže to bude všechno, my se u nás těšíme u dalšího videjka a zatím čus. Mějte se, čau čau.